lidi, vítám vás u nového videa a je to Build a Car, jak vidíte, že už jsem to hrál a je to zase se mnou ta borka někde. Kde je? Já tam je. Pojď tě nabídnu, protože myslíš. Hele, dej mi to. On mi to tady může vzadu, jo. A jedem. Zajímavé, že teďka je to jenom 10 násobek. Předtím s kamarádem. Ježiš. Zrovna tahle mapa, kterou nemám rád. Hej, tady máte novou značku. Když jsem neměl, že dostanete dvakrát. Možná. Já to nechápu. Hej, vidíte? Vítám. Jej. Dobrý. Zombíci. Už že si ji koupím turetku. Hezký turetku, že jo? A jinak tady je se mnou ta borka a občas mám takový lagy, jak vidíte teď kvůli těm zombíkům. Že se rozpadnou prostě. A přímo, tam nic. Dobrý. Asi půjde. Na skok. Možná. To je takový lehčí. Ježiši Kriste. Kdybyste chtěli si tohle zahrát, tak to máte normálně na Robloxu. Jmenuje se to Build a Kart. Ne Build a Train. Ale to byste mohli tak někdy zahrát s tohle borkou. Maximálně za třeba 500 lajků. To byste mohli dát, ne? Já si myslím, že jo. A ne. Tak třeba za 5000 uděláme další nějaký video, co byste vy chtěli, aby jsme si zahráli. Hlavně, aby nebylo úchylně a nějaký prostě takový, jak vidíte, lagující. Ježiši, co to tam je? Myslíte, nenačíte, jak letíme brutálně rychle. Geniální. Ježiš, my letíme tentokrát nahoru, a budeme mi 600. Teď, jo, bum. A už nemáme fuel. A asi tady ji skončíme. Já tady ji zastavím. Tak, nic mi dávat nebudu, že mě kamarád poradil. Ježiš, oni jdou po mně, ani nějak pomalý. Doufáme, že jí to dalo nějaký peníze. A koupíme si kart. Tak.